Kapitola 0 až 15b, strana 7, cvičení 2. Přečteme si zadání. Nakresli na osu a napiš. Tak budeme kreslit na slepou osu. Co to je ta silnější čárka? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aha, tady je desítka. Tak to si pro jistotu označím a beru si červenou pastelku, abych odnesl červený dopis. Do kterého domu? Do domu číslo 11. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Obtáhnu napíši jedenáctku, ale já jsem hloupej, proč já jsem to šel od začátku, když vím, že jedenáctka je hned za desítkou o jednu dál. No, teď už budu chytřejší. Modrý. Modrý dopis do domu číslo 15. Nepůjdu od nuly, stačí mi od desítky, protože to je pět dílků za desítkou. 11, 12, 13, 14, 15. Čárkou označím a zapíši. Tak ještě jedno si zkusíme. Osm. Nejdu od nuly. Vím, že osm je o dvě menší. Devět osm než deset. Tak a mám to rychleji. Tři. Žlutou trojku donesete hnědou dvanáctku donesete také, ale my si to ještě na té číselné ose víc procvičíme. Tak, osmička. Tady, a já vím proč, protože tady ta silnější čárka je desítka a osm je o dvě méně. Takže já budu dávat čísla a vy budete ukazovat na ose. Skválně, jestli to dokážete rychleji. 14. Ukazujete sem? Výborně. Dvě. Sem? Výborně. Tři. Sem? Skvělý. Třináct. 10 a 3 zatím. Tady jedeme dál, 10, tak to víme. 9, o jednu menší než 10. 7, o. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak, to jsem radši udělal takhle poctivě po jedné. To bych nemusel trefit. 0, no tak to víme, to jste měli dřív. 12, 10, 11, 12. Tady Pět. No, odhadnu tady. Aha. Jedna, dva, tři, čtyři, pět bylo to. Šest. Kde byla ta pětka tady. Takže někde tady. Ano. Čtyři. Zase ta pětka byla tady. Výborně. 15. Juj. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vy už to asi dávno ukazujete. 1, 11 a je to. Takže jsme si všechno dobře procvičili a nyní se puste do toho cvičení.